Já si myslím, že Česká republika má svého prezidenta, má své výkonné orgány, že nemáme mít jiného prezidenta, který překračuje našeho prezidenta, který vyjednává za českého prezidenta, který vyjednává mimo jiné i za Českou republiku. Já pochybuji, že bude hájit stoprocentně české zájmy. Já si nepřeju, aby Evropská unie měla svého prezidenta. Dlouhodobě jsem si to nepřál, přestože Lisabonská smlouva tedy tuto pozici zavádí. Takže mě velmi vyhovuje, že je to postava, o které nikdo nic moc neví a doufám, že to bude postava slabá.